Čau lidi, tak tentokrát vás zdravím z vysludněného Tajvanu. I když poslední týden tady moc sluníčka nebylo, tak aspoň teď na poslední dva dny tady zase vysvětlo a konečně si tady jednou užívám moře, ale dneska jsem si chtěl věnovat něčemu úplně jinému a to je asi pět zásadních změn, které na vás zapůsobí, když přijdete z normální stravy na tu jenom ovocnou nebo na frutariánskou. První věc, kterou bych rád začal, ještě než se dostaneme k těm pěti věcem, jak na vás zapůsobí tato strava, tak je vlastně, co je optimální dieta a jestli taková existuje. Protože i když já teď zkouším tady tu frutariánskou dietu, tak v současné době si myslím, že něco jako optimální dieta prostě nefunguje. Stačí se podívat na hlavní zdroje energie. Jaký je hlavní zdroj energie? Tak za prvý vzduch. Vzduch, který dýcháme. Potom sluníčko. Voda, kterou pijeme. A nebo země, z které pěstujeme všechno to, co pak přijímáme. Tohle jsou čtyři hlavní zdroje energie. A pak samozřejmě ta potrava na to všechno navazuje, potrava nebo ty rostliny, ovoce, zelenina, všechno tohle přijímá to samé jako my. V dnešní době bohužel jsme tak znečistili planetu, že tyto zdroje jsou všechny plné chemikálií. Už se ztratila dávno ta čistota, která tady kdysi byla, určitě tady byla, určitě někdy tady byla. Tak v těch dobách jsme tam věřím, že tam byla optimální dieta, že tady byla šance jíst jenom tohle a být perfektně čistý, ale dneska, i když já jím jenom ovoce a mohu by si myslet, že jezení jenom ovoce je prostě ta optimální dieta, tak to je blbost, protože to ovoce, Bůh ví, čím to píchají nebo stříkají, kolik chemikálií tam je. Jaký je ten vzduch, kde to roste, ta země, jak je znečištěná, ta voda, která se používá. Ani o tom nechci přemýšlet, takže určitě vím, že to, co dneska jim, není optimální strava, ale nemůže za to ovoce, může za to ten svět, ve kterém žijeme. Ale teď už pojďme zase k tomu druhému, když se vydáme tou stejnou cestou a zkusíme přejít z té stravy většiny národa, nebo ne národa, většiny světa. A takovej ten pohodlný život, zvlášť tady v Tajvanu třeba, Tajvan a tyhle vyspělé země jsou extrémně pohodlný. Zejména co se týče jídla, tady už je to prostě přehnaný, tady už je to na jiný úrovni, takže jídlo je všude a je tak jednoduchý získat jídlo, že myslím si, že lidi jsou z toho daleko víc a víc nemocný. Prostě zaběhnete do jakéhokoliv obchodu a můžete se tam hned najíst. No. A tím pádem se tak vyvíjí ta strava, jak dneska všichni jíme. Takže buď jsou fast food, a tohle je to samé jak fast food. Vy vlastně můžete jít jenom do obchodu a objednat si tam jídlo a hned jíst. Nebo do nějakého automatu tam jenom zmáčknout tlačítko a vyjde vám horký jídlo. To jsou prostě úplně jiný časy. Co se stane většině lidí, když z toho zprocesovaného jídla, z toho jídla, kde nějaký maso, vařený věci a takhle, přejdeme na tu vegetariánskou, veganskou a pak na tu fruitariánskou stravu, kdy jíme vlastně především jenom ovoce, nebo úplně jenom ovoce. Tak myslím, že ta zásadní změna, která bude hlavně na začátku, takže ta první změna je ta, že celý ten organismus na to nějak zareaguje. A to souvisí s tím trávicím traktem, co vlastně máme v tom zažívacím ústroji, v tom našem žaludku a v těch střevech, co zpracovává tu potravu. Protože tím, jak jsme několik let, nebo ono ten přechod chvíli trvá samozřejmě, takže když jsme si zvykli na nějakou tu určitou stravu, tak ji vlastně máme tu střevní mikrofloru a ty organismy v tom těle nějak přizpůsobený. Takže když třeba jíme maso, tak tam jsou nějaký enzymy, které jsou zvyklí tady na ten
na tohle prostředí. Nebudu zabíhat moc dál, jaké prostředí. A když pak najednou tady tu stravu takhle extrémně změníme a přejdeme prostě z té masivé stravy nebo tam z té vaři, z procesované stravy na tady tu přírodní, na tu jenom ovocnou, tak první věc je, že se začne měnit ta střevní mikroflora. My vlastně vůbec nejsme zvyklí trávit tam z té zprocesované stravy vůbec nejsme zvyklí strávit tady tu přirozenou stravu, to jak to roste, takže to ovoce nebo tu zeleninu, když to utrhneme a začneme to jíst, tak náš organismus vůbec není zvyklý to zpracovat. A tím pádem první raz, dva nebo tři týdny strávíme hodně na záchodě, protože to tělo si s tím neví rady. Nejsou tam ty potřebné enzymy, které se poradí tady s tou stravou. Ale to není problém té stravy, to je problém toho, ty naší předchozí stravy. Náš organismus byl zvyklý na tuhle stravu a tím pádem se nevypořádá s touhle stravou. Ale ta samotná konzumace toho ovoce nebo zeleniny má v sobě ty potřebné enzymy, které se s touhle stravou vypořádají. Takže dejte tomu raz, dva nebo tři týdny a po téhle době už budete úplně v pohodě. Já už na záchod, nevím, je to úplně stejný, jak kdybych jet jako ty, nemám žádný zažívací problémy, žádný průjmy, nebo že bych chodil několikrát na záchod, a nebo že bych ani nemohl doběhnout na záchod. Vůbec nic takového se neděje, ale musíte tomu dát nějaký čas a to na začátku chvíli trvá, tak se toho nelekněte. To je první věc. Druhá věc, která vás na začátku zaskočí, to bude asi to, že vám začne být hrozná zima. A to někdy může zaskočit, nevím, jak by si člověk s tím vypořádal v zimě to asi musí být hodně krutý, takže doporučuji tady ten přechod zkusit spíš v létě, protože v létě to tak nebolí, v létě většinou lidem vedro, takže naopak ocení, když jejich tělesná teplota klesne. Čím je to zapříčeněný, tak je to zapříčeněný tím, jak dlouho zpracováváme tu stravu. Takže ovoce, zelenina samozřejmě projde naším organismem hrozně jednoduše a zatěžuje ten náš trávicí systém minimálně. Když to třeba nějaký maso nebo ořechy na druhou stranu zatíží ten náš organismus daleko více. A ten trávicí trakt samozřejmě potřebuje obrovské množství energie a tady, jak už víme, tak každá energie, když už něco děláme, jak už s naším tělem nebo něco na počítači, na mobilu, tak vyzařuje teplo. A tím pádem už jenom to žijíme, nebo že to tělo potřebuje vydávat větší množství energie na zpracování tamtý potravy, tak celkově ta naše tělesná teplota je vyšší. Pak najednou, když přijdeme na tuhle potravu, tak hned klesne, protože už najednou ta potřeba té energie je daleko menší a tím pádem celá ta teplota klesne. To je taky jenom dočasný efekt. Na začátku je nám zima všude. Asi se musíme trošičku přeobléknout, ale postupem času si zvykneme a přizpůsobíme se té aktuální teplotě. Takže myslím si, že se není čeho bát, i když pak přijde zima, že by nám byla prostě zima. Ale je to spíš zase ten zvyk, že prostě nějaký ten měsíc to trvat bude, než se na tady to zvykneme. Takže na začátku určitě přeoblíknout se, nedělat to v zimě, protože v zimě byste zmrzli. Za třetí, samozřejmě myslím si, že nemůžu říct, že bych se nějak propil víc s přírodou, protože to je ještě daleko víc hlubší, ale to, že jsem přešel na tuhle stravu, tak si myslím, že se mi prohloubily smysly a zejména třeba čichový smysl. Takže, nebo všeobecně vlastně, jak prostě jsem přišel z té stravy, kde do sebe plácáme úplně všechno a teď prostě něco má tolik koření a prostě všechno musí mít sůl, cukr a tady ty věci a tam ty věci, tak my vlastně úplně zapomeneme, jak ty potraviny chutnají v přirozené formě.
A většina lidí ani nejí přirozenou formu potravin. I třeba tady v Tajvanu lidi ani nevědí, co to je nevařená zelenina. Oni všechno vaří. Tady prostě najít něco, co je v přirozené formě, skoro nejde. Takže myslím si, že tohle nejsou na tom jenom lidi v Tajvanu, ale víc lidí, kteří ztratili to ponětí, jak vlastně ta potrava chutná v přirozeném stavu. A samozřejmě, když si zvykneme na hromady koření, hromady tohohle, hromady tamtoho, tak nám to pak nechutná, protože je to bez chuti. Ale jakmile zase přejdeme na tady to, že všechno tady to koření a tady ty věci, ty přísady, zprocesování odstraníme, tak najednou si začneme vážit nebo cítit tu vlastní chuť té potravy, takže už jenom zelenina. Cítíme tu šťávu té zeleniny, tu vodu, kterou obsahuje, tu chuť té zeleniny a ovoce, to je slast. Pokaždý, když se pouštím do svého jídla, tak je to, no, jsem na tom trošku závislý, co bych vám řekl. Když jsem dřív jedl jídlo jen tak, abych se zasytil, tak jsem si to neužíval, ale dneska jim, abych se zasytil, doplnil energii úplně stejně, ale ještě navíc si to vždycky užívám, protože když třeba tady mám tu krásnou papáju před sebou, kterou teď zrovna nemám, protože jsem tady, kde zrovna není moc přísun čerstvým ovoci, což je divný, ale je to tak, protože je tady spoustu turistů a je to tady všechno drahý a žádný ovoce, žádný ovocní trhy. Ale jinak, když tedy jsem někde jinde, kde je přísun k ovoci a teď mám před sebou tu papáju nebo dračí ovoce, tohle nebo tamhle, tak ta chuť je výborná, to se nedá popsat. Takže zvýšení smyslu, jak těch chuťových, tak třeba čichových. Ten čich, ten souvisí se vším, takže bohužel, když procházím kolem restaurací, tak vždycky se kolem mě line ta vůně nebo ty různé směsi tady toho a tam toho a já si jenom říkám, Ježíš Maria. To je úplně fakt je to silný. Myslím si, že dřív jsem takovýhle vyvinutí těch smyslů neměl, takže přechod na přirozenou potravu určitě zase vás vrátí k těm původním smyslům, jaký tady dřív byly, ale který jsme se nějak odnaučili takhle cítit tím, že jsme zase se začali chovat úplně jinak. Za čtvrtý, trošku se v tom ztrácím, co bych asi řekl u čtvrtýho, no, že by to pročistilo vaše tělo a dá se říct, pročistí to vaše tělo. Ale jak se k tomu dostaneme? Tady to, že to čistí vaše tělo, vlastně samotná potrava náš organismus nečistí, takže přechod prostě, ať jíte, co jíte, tak to vám vlastně k tomu vyčistit váš organismus nepomůže. Tady vzniká ta otázka, jak vlastně vůbec čistíme náš organismus, nebo jak to dosáhnout, aby jsme zase odstranili ty špatné látky, co jsou v tom těle. Odstraníme tomu tak, že tomu tělu dáme nějaký čas, aby se zregenerovalo. Tělo nepotřebuje nic přijímat, aby se znovu vrátilo do toho původního, zdravého a čistého stavu. Jediné, co tělo potřebuje, je klid a nejíst. A tady jsme právě u toho, přesně u toho, jaký je rozdíl mezi tím jíst jako klasický člověk dnešní doby, západní doby, který je pohodlný a jí prostě 24/7, a pak třeba člověk, co je na ovoci. A ten hlavní rozdíl je v času trávení. Takže ovoce, které strávíme za minimální čas, a ještě nám nezatěžuje tolik to trávicí ústrojí, tak samotná konzumace tohohle ovoce nám poskytne daleko větší prostor, nebo tomu tělu poskytne daleko větší prostor a čas a energii na toto tělo začít čistit.
a nemusí se vypořádat s tolik ke špatnýma věcma. Takže jako vedlejší produkt toho, že přijdeme na ovoce, ano, pročiští to náš organismus. Ale nemůže za to ovoce, může za to to, že dřív jsme jedli ještě daleko horší stravu, která, anebo jsme měli třeba nějaký zvyky špatný, kvůli kterým jsme vůbec se nedostali do té fáze, že by jsme ten, že by to tělo mělo čas, nějaký čas si odpočinout a začít to tělo čistit. Takže za čtvrtý ta čistota, nebo detoxifikace. Ale jenom částečná, jak říkám. Hlavní rozdíl je přechod z téhle stravy na tamtu stravu. Takže můžu říct, že moje tělo by mělo být čistší, jak třeba 3 měsíce zpátky, ale ne zas tak drasticky, jenom trošičku. Další věc, za pátý a poslední, nebo možná ještě za šestý, bych řekl, říká se, když přijdete na přirozenou stravu, že budete mít víc energie a že budete vitálnější a prostě šťastnější a tady ty věci. A tohle na sebe nedokážu úplně tolik pozorovat, takže to nebude moje za pátý. Já vám spíš řeknu, že co je skvělý, tak je teda tady to, že jste vždycky, teda nikdy vám už nebude špatně. Pokud budete jíst jenom ovoce, nikdy vám nebude špatně. Proč vám nikdy nebude špatně? Teda pokud nesníte něco, co je schnilýho. Bohužel, já jsem tady to párkrát udělal, protože se nebojím, nebo ne, nebojím, chci prostě ušetřit a občas jdu prostě na trh a vidím tam, že už to ovoce začíná hnít, ale říkám si, zase vidím tu cenu a řeknu si, hele, tady to bych ještě mohl přežít, tak to prostě zkusím koupit a nic se mi nestane. No tak párkrát jsem to ucítil, že mi nebylo úplně dobře, nic se mi nestalo, jako možná jsem šel jenom na záchod, to bylo tak celý, ale cítil jsem, že to není úplně super. Ale když to srovnáme zase s tou jinou stravou, tak třeba pamatuju si, když jsem si dal nějakou mastnou pizzu, která byla šíleně mastná a ani jsem si to tak nějak neužil, tak po týhle pice mě bylo 7 hodin špatně. Prostě celý den, tu pizzu jsem měl někdy ve 12 a ještě v 7 nebo v 8, v 9 hodin večer jsem cítil, že mám těžký žaludek a že je mi šíleně blbě. Tak tohle, takovýhle stav, se vám sice nestane ani s nějakou vyváženou stravou, ale když jíte jenom ovoce, tak se vám určitě nestane, pokud nesíte něco schynilýho a budete vždycky lehký, vždycky vám bude dobře a nikdy vám už nehrozí, že byste museli nějak jako z tohoto, víte, jako být takhle špatně nebo takhle špatně. Určitě ne. A ještě jakoby bonus pro některý lidi, kteří teda neradi vaří nebo kteří jsou zastánci tady toho rychlého stylu, že prostě jenom něco vezmu a sním, tak určitě to, že tahle přirozená strava, co s ní musíte udělat, občas jenom umýt, anebo občas jenom nakrájet a pak ji hned můžete zkonzumovat, takže žádný vaření, stačí jenom na ten trh nebo do toho obchodu koupit to ovoce a hned můžete jíst, takže prostě ani nepotřebujete vlastně žádný to vybavení pro vaření, stačí vám jenom nějaký prkínko, nakrájení plus nůž a to je všechno. Což já třeba hrozně ocením, ale je mi úplně jasný, že nějaký kuchaři nebo milovníci k vaření, tady to naopak není nic pro ně, protože si řeknou, hele, já prostě musím vařit a vaření pro ostatní je něco, co mě naplňuje, takže tohle by se zbavit nedokázali. Tak tohle bylo těch mých 5 nebo 6 věcí, které tak nějak jsou hlavní tady a pocítíte, když takhle přijdete na tu stravu toho ovoce a já jsem si s něma všema nějak prošel a nejvíc jsem si zažil. Tohle bylo mých 5, takže doufám, že třeba vás to inspirovalo to taky zkusit a aspoň budete vidět, jak to na vás zapůsobí a na co si dát bacha nebo na co se těšit. Tak ahoj, příště.